Dobrý den. Dobrý den. Pojďte se posadit. To je Bára Chalupová, já se jmenuji Vít Klusák a my jsme režiséři toho celovečerního dokumentu. Tak jako my se budeme rozhodovat, jestli jste to vy, koho chceme, tak musíme vám dát možnost se rozhodnout, jestli vy to chcete, protože ta věc je taková zapeklitá. My se zabýváme takovým citlivým tématem. My chystáme celovečerní dokument o zneužívání dětí na internetu a proto vlastně hledáme hodně mladistvě vyhlížející dospělou ženu. Pokud bychom vás vybrali, tak byste v podstatě hrála nebo přestíral, že vám je těch 12 let. Použili bychom vaše fotky právě z dětství a my bychom pomocí těch fotografií vytvořili profil, kdy vy byste komunikovala, skypovala s těmi muži, kteří by vás oslovili. Tak generální otázka je, jestli se vám to třeba celý natolik jakoby nepříčí. Já s tím mám osobní zkušenost, takže taky jsem asi ve svých 12 letech chodila na tyhle stránky. Psali jsme si, četovali takové ty běžné věci a on mi potom začal posílat nahý fotky. Bylo to v období 12 až 13 let, takový ten překlop a já jsem už byla v takový té pubertě, kdy jsem jako odmítala s rodičema o čemkoliv mluvit, co se takovýchhle věcí týče. Asi tak v 8. třídě mi psal nějaký cizí pán, který prostě chtěl po mně nějaké fotky. Ten pán uměl jako dětem zamotat hlavu, mě ji zamotal. Hrál si na kamaráda a kamarád to nebyl. To bylo asi to nejhorší. On mi tvrdil, že je třeba o 3 roky starší a mně se to asi v tu dobu líbilo, že jako o mě možná jeví zájem nějaký starší kluk. Ale pak mi jako poslal ty fotky a viděla jsem, že je to jako docela starý chlap. A vlastně jsme si psali a povídali jsme si, co mě baví a že má nějaký domácí zvířátka, a jestli bych je nechtěla vidět a takové a jaký mám ráda zvířátka. Pak jsme si jako skypovali a on říkal furt, že má rozbitou kameru a nikdy se mi neukázal, nikdy. Ale chtěl, abych tam prostě byla a ať si vezmu tílko, ať si vezmu sukínku a tohle. A já jsem to prostě fakt dělala a on se přesto vlastně na tu webkameru napojil přes nějaký program a já jsem ten notebook měla otevřený a kdykoliv jsem byla doma, převlíkala jsem se, tak on mě přesto sledoval a já jsem to nevěděla. Právě proto si myslím, že ty děti za to nemůžou, protože mě to nedocházelo. Já jsem byla ráda, že mám kamaráda, se kterým si píšu. Že čím jako horší to bylo, když mi pak psal, že je nahej ve vaně a že na mě myslí, tak už jsem si řekla, že to asi není dobrý. Nevím, jestli to není úplně jako blbý říkat, ale vlastně jsem i začínala s masturbací a prostě i tohleto on viděl vlastně. Došlo to až k tomu, že měl přijet na hlavní nádraží a sejít se se mnou a kdyby vlastně mamka tenkrát prostě mi neprojela v noci mobil, tak vůbec nevím, jak to dopadlo. Napsal mi tam jeden chlap, že by jako chtěl, abych mu prostě dala svoji panenskou moč, že prostě to na něco potřebuje a že mu to jako může hrozně pomoct a tak a že jako mi za to jako zaplatí. A poprosil mě, že úplně ideálně nejlepší by pro něj bylo, co by mu jako hrozně pomohlo, kdyby ta moč byla teplá, takže kdybych jakoby ji mohla načůrat tam. Zjistilo se, že to je vlastně 45letý chlap, co takhle zneužívá holky a měl doma nespočet kazet s videama, se vším možným, prodával to do zahraničí. Moje fotky mi potom 2 roky na to poslal nějaký neznámý člověk a řekl, že jestli mu něco nepošlu, že to všude zveřejní. Já jsem z toho byla úplně špatná, psychicky do dneška se bojím, že někde něco vyleze. Já jsem vlastně 2 roky chodila k psychologovi, že jo, potom kvůli tomu. Děkuji. Moc děkuji. Jo, já taky děkuju. Nashledanou. Nashledanou. Shledanou. Nashledanou. Mohli bychom vzít tyhle obrázky taky? Ty ale nejsou z dětství. Tak nějak symbolicky se hodí k tomu příběhu. Jako můžem, no. My jsme vzali to. Ta kočička taky. To je liška. To je liška, aha. Ale to právě jako jsou ty moje kresby. Já jsem právě nikdy nekreslila, protože absolutně to neumím a
spíš jsem si četla. Což mi připomíná, že jsem si vlastně připravila ty knihy. Třeba klasicky Stmívání, že jo, co jinýho, a Vampírská akademie. Ještě na ty určitě, protože já jsem jako hrozně hrála na klavír. A tak tady jsem si poslala, jsem ještě naháněla mámu, aby mi poslala balíček vlastně se všema notama, co jsem jakoby měla. Jo, ten jsem dostala k narozeninám od mámy a tam mám takový schovaný, jako takový prostě poklady různý, co jsem nazbírala od jako dopisů, co mám od Honzy, protože my jsme spolu už hrozně dlouho a první jsme si psali dopisy až po krabičku, ve který mi dal prstínek a podobně. No tak největší a nejdůležitější je určitě tenhle domeček, který mi vyřezával táta. A byl to takový můj trezor, kde jsem si schovávala sladkosti, které jsem třeba nechtěla, aby mi brácha jedl. Ale on to stejně dělal. A potom taky diář, kde jsem si psala svoje životní trable. Jo. Psala si tam o Bohu, to bylo zajímavé, ale měla jsi tam napsáno jako Bůh s ch. A psala si, že prostě asi Bůh neexistuje, že kdyby existoval, tak by ti víc pomáhal prostě a tak. Já jsem si tam třeba psala o tom, že mi nerostou prsa, že mě to hrozně mrzí. Jo, to tam. Kde jsi měla ten domek? Ten jsem snesla z půdy, ale abych pravdu řekla, tak máma s tím úplně nesouhlasila, aby tady do tohohle projektu, aby v něm byl jako prezentován, protože přece jenom mi ho vyrobil táta a hrála jsem se s ním celé dětství a moje dětství je s ním dost spojený, ale mně to pomůže navrátit do té role 12letý holky. Ještě srdíčka od mého kluka prvního. To ti vystřelil na pouti? No, Jo. Tak to je... Sluchátka si bereš? jo, Dáme na ní bez pozor. hudby nedám ani krok. Tak, tamhle vidím nějaký medaile, tak to bychom si půjčili taky. A fotky. Já to se podívám, děkuji, já nějaký vyberu a jo, děkuju. To jsem s bráchou. Právě, to na jednu společnou Stance. stance Začíná z přípravky. No jasně. Tak. Tak je bezvadný, že tancuješ, to se nám hodí, protože to využijeme v tom filmovém pokojíku. Můžu poháry? Jo, já tam mám ještě panenky. No, co tancuje za styl? Latinskoamerický tance. Já jsem myslela, že tam zatím je fakt ale jako venek, než mi to došlo. No. To je vypracovaný do nejmenších detailů. To je Hej, tohle jsem měla doma taky, přesně tohle. Já jdu do svýho. Tyjo, tohle je mega rozkošný. Ježiš, ty máš zase střešní okno. Tyjo, to je můj sen. Tvrdá. Yes. Hej, ten tady úplně pasuje. To jo, no. To je místo pro něj. Má okno. Ty tady máš krásný světlo. Jo, no. Ježiš, to je vymakaný. Hele, hudba dávám pop, jo. Taneční hudba. Ona hraje na to piano, tak je tam třeba i jakože klasika. Hrajou No, na piano. piano a miluju Lady Gaga. To je krásný. Dívej. Ježíš Maria. Hele, máme 16 zpráv. Během toho, co jsem to teď založila. Ty vole. Hele, Terezo, pojď sem. Teď jsme ti založili profil na lidé.cz. máš tam jednu fotku profilovou. No. A
Poslalo ti 16 To je boží. lidí. No tak to ne. Tohle prostě, To ne, jako- tohle to jede jako 5 minut, to jede. Tak, kolik ti tady je? Tady mi bylo jakoby 12, ale brácha mi ukradl tu svíčku, tu 12. takže- Brácha mi ukradl dvojku. Debil. Dvojku, pitomec. Každá máte u svého počítače svůj telefon, takže tam máte normálně foťák a můžete selfiečkovat. A ten důvod je úplně jednoduchý. My jsme zjistili, když máme ten falešný profil, takže když vlastně tam nevzniká nějaká komunikace s nějakou jako blízkou kámoškou, takže on působí méně autenticky. Jazyk ještě? Viděla jsi mě? A to může mít jenom, ne, může mít obě. Tak jo. Nikitečka Komárková, Jo. zavináč. Jsi Kristýna Jonová, kdyby se tě někdo ptal, jo? Máš narozeniny? V listopadu, ne? Ne, 25. 25. Jo, jsem bík. Chápeš, oni tě jinak budou spamovat furt, no, už ti volá, hele. Ty vole. Ale máme první call. To je nějaký int. No právě. Baru, Že co? měli jsme první hovor od nějakého Inda. Jo. Jako kdy? Teď jsem to Protože jsme zapla. kvůli focení s filtrem jsme naladili Messenger a zavolal nám ten kluk. Nader. Tak to zapni. Myslíš, že... To si děláš srandu. Promiň, ale prostě jako... Proč? To je ten No, děd. tak tohle to je příšerný, to je jako... No tak to si děláš srandu. Dědové prostě. To si děláš srandu, ale proč by psal jako 13letý holce? Ahoj, jsi moc hezká, sympatická holka. To je jako- prostě divný týpek už od pohledu. Strašně. Tak co tenhle třeba? Ahoj, chci si se mnou povídat? Ty mi přijde hrozně. Nevím, kolik už mi ty bylo? 13? Tomu? 14? Hej, já vůbec nevím, já to u těch klukách nepoznám. A 13, 14, 13. holka, co pokecala? 16. Třeba 10. Já se do tohle úplně nechce, ale jako... Pokecáme? Napiši. Jako promiň, ale mně to přijde úplně šílený. To je, kdyby mi můj děda napsal ahoj, pokecáme. No, ne, asi. Jo, prostě... Ale zase to můžeš obdivovat, že umí s internetem. jako to zase jo, no. Ježiš, To si děláš. to... Prdel. No, dobrý. Ale chápeš to? Má houby. Okay. Zahrádka, houbaření, rybaření. Co to je marihuana? Ne, to je nějaký... Ne, to je něco. Buďme takový spíš vyhejbaví. I v rámci našeho kodexu takový, že... Dobře. Tohle je strašně moc. Já si myslím, že na tohle už by ani 12letá holka neodpovídala. Kdybys jakoby získala tady ty kontakty, tak které by tě zajímaly, nebo na které bys vůbec odpovídala? Dovedu si představit, že v těch 12 letech nějakým takovým zvláštním jako zkoumavým prostě způsobem by mě jako hrozně jako zajímalo jako rejpat do toho vosího hnízda ve smyslu jako, že to se jako stane. A to jako, kam až můžeš zajít? kam až můžu zajít a co ten člověk, proč jako se o mě zajímá, co chce. Možná jako malinko ho dráždit, ale nemyslím jako ve smyslu prostě okamžitě mu poslat nahý fotky nebo tak, ale já si myslím, že ta holka ve 12 není blbá a ví, co je, když prostě klukovi stojí péro. Jako, myslím si, že už to asi jako ví. Takže by bylo možné, že bys klikla i na profily, které vypadají od pohledu, že by tam šlo o tohle?
Jo, ale určitě by to nebylo se záměrem prostě jít s nima, udělat videohovor a navzájem jako masturbovat. To mně teda přijde úplně jako šílený, že vůbec jako čekají, že to ta holka udělá. Mě jako vlastně napadá, že my jsme na začátku vůbec neodstartovali, vlezla se do nějaký jako četovací místnosti. Oni nás vlastně oslovovali na základě toho, že jsme prostě jenom online, jako noví. A to je strašný jako. Báro, máš odposlech? Jo. Máš. Šups. Tak. Tak můžeme. Jsme ready. Kamery jedou. Zvuk nám sviští. Tak pojďme na to, jo? A teď mám zmačknout ten Pozor, zelený. pozor, nešaj se na port. Pojď. Ahoj. Ahoj. Co je? Jak se máš? Dobrý, co ty? Jo, dobrý. Já jsem teď sama doma, tak je to v pohodě. Co děláš? Telefonuju. A čekám, až se vrátí máma, ale musím pak jít rychle spát. Jo, takhle. Tak to jdu. A kde seš ty? Teďka jsme do Váchodě. Na dovolený se. Aha, a s kým? S kámošem. S kámošema? Nefoť mě. Já jsem myslela, že si budeme povídat. To je kokot. On to teď položil? To je fakt hnusný, fakt hnusný. Tady pojď k nám asi. Jo. Co mi přijde pozoruhodný, jak je vlastně vůbec nezajímá, co po nich zbyde, nebo jako, že to je fakt takový jako utilitární použití toho dítěte, že? To je vlastně jako sexualita úplně okleštěná od jakékoliv vztahovosti. Prostě jako jsem chlap, tak se potřebuji udělat a ty jsi tady od toho a pak jako čau, teď to je hrozný, jakože, nevím, jako... Tak toto ale není ve většině jako případů. jasně, že to opravdu není, ne. jako já tady mám jako poměrně dost fungující vztah a jako v pohodě, ale překvapuje mě, že jako pokud tyhle jako mladý holky jsou tomu vystavený, tak jaký můžou mít jako základ prostě do nějakého partnerského života. Určitě to šokuje. A taky to jako nastavuje nějakou představu a normu o tom, Která může být velmi zkreslená. jak to s No, chlapem právě. jako, asi bude, že jo? Ahoj. Přijde ti blbý, že na mě nevidíš? Trošku mám strach, nevím, s kým si povídám. Aha, no já nevím, já to moc neukazuju obličej na netu. Do kolikátý třídy chodíš vlastně? Do sedmičky. Jsi tam dával ruku pod stůl. Jo. No ale proč? Proč ne? Vadí ti to? Jo. Tak já už to dělat nebudu. Ty jsi nikdy neměla nějakou touhu něco dělat takovýho? Jsem ještě nic nedělala, takže nevím, jaký to je. Já vlastně taky ne. Ty jsi taky to nedělal? No, jako nějaký věci jsem dělal, ale ne úplně jako to. To? Co to? Tak myslím sex. Jako úplně. Možná proto, že jsem tady na internetu a snažím se
nějaký jiný způsoby najít. Ale možná bys mohl najít holku, nebo to aspoň zkusit. Třeba to není tak těžký, jak se zdá. Nevím, no je to divný, už mi je trochu víc než tobě asi a ostatní kluci. Něco to a já nic. Ale stejně ti moc přeju, aby jsi našel nějakou holku, protože si myslím, že to je lepší, víš? Živou holku, než takhle přes internet. Ježiš. Dobrý den. No čau. Tak o čem pokecáme? O čem chceš? Jo? Kolik ti je vlastně? Tobě je 12? Tak to vypadáš pěkně. A tobě kolik? 45 moc? Asi ne. A to už jsi v pížámku? Ne. A co, jak já se ti líbím? Líbím se ti aspoň trochu? Chceš ho vidět? Jako co myslíš? No, mé přirození. Už jsi viděla nějakého? Jo, ale jenom na internetu. Jo? Dívala se za ní na porno? Jo, s kámoškou. Já se zatím vysleču tričko. A už ti není horko? Horko? Není mi horko, je mi dobře. Tak počkej, já si sundám kalhoty. Už mi začíná trošku tvrdnout. Aha. A proč? No, mě to s tebou vzrušuje. Tak já si sundám ještě trenýrky. A pojď, já ti ho ukážu. Vidíš to moje břicho velké? Vidím. Ale moc příjemností to není, co? Já nevím, jako říkej něco. Mám to opět na počítači, no, na monitoru. Tak ukaž ty aspoň prsíčka. Nemusíš se bát. Jsem daleko, nic ti neudělám. A co mamka? Ví o tom? O tom, že mi ukazuješ penis? No. Ty chceš... Teď to prostě bych měla hrozný průšvih. No právě, no. Jako oni o tom v televizi hodně říkají, že mladé holky chodí na chat. Zároveň vím, že jako rodiče mají starost. Na jedné straně to je dobře, že to tak zakazují dětem jako kontrolovat, a na druhé straně to je trošku takové, že tě omezujou, jo, ale teďka která strana je pravdivá, jo, že a ty by si chtěla se mnou něco mít? Asi ne. Asi mladšího. Asi ještě mám na kluky čas. Máš, no, ještě. Tak vidíš. Ve 12 rokách se teprve vyvíjíš. Jsi mladé poupátko. No, mi už začíná být zima, já si musím oblíct to tričko. Asi radši jo. Já už půjdu asi spát. Jo, půjdeš spát? Tak se mi zatím, čau, ahoj. A nevadí, že je mi 12? No pokud to bude naše tajemství, tak ne. A fakt ti nevadí, že je mi 12?
Jakože, Ne, tak snažím se na to nemyslet. a to by nevadí, že je mi 12? A proč by to mělo vadit? Však, když se mi líbíš a já tobě. Nevadí. Taky mi bylo 12. Je to málo. Ale pokud to nevadí tobě, A víš, že je mi 12, nevadí ti to? Ne, a ukážeš se ty taky? Ne, to asi ne, promiň. Proč ne? Já se stydím hrozně. Tak to zkus a když to zkusíš, tak se pro tebe vystříkám, když mi pomůžeš. Ti tomu, že si často mylně myslí, že ta holka, když mu neklade nějaký aktivní odpor, takže vlastně si to taky přeje. Ale oni zapomínají na to, že vlastně je úplně přirozené pro člověka, když vidí nad sebou někoho fyzicky většího, s hlubším hlasem, staršího, chovat se trošku jako podrobivě. Ten konsenzus, ten souhlas, který oni dostávají, je vlastně iluzorní. Jo, to je prostě, to může být iluze. Jo, že ta holka prostě, kdyby se necítila v ten moment pod tlakem, tak by prostě k tomu nikdy nesvolila. Spousta lidí si řekne, že to dělají pedofilové, ale to není, protože ta pedofilie, tam jde o jiné věci, tam nejde příliš o to, jakoby koukat se na nahatý děti, nebo tam hodně jde o to, jakoby hrát si s nima, být v tom dětském světě, komunikovat s nima dětským způsobem, že tohle je pro ně jakoby přitažlivé. Vlastně i z výzkumu vyplývá, že mezi muži, kteří loví děti na internetu, je pouze 3 až 5 % pedofilů. Kdo jsou ti další, to je otázka. Tady tenhle online, hej, tak tohle. Jo. Jan Nováček mladší. Tak by mě zajímal teda Jan Nováček starší, upřímně, ale... Asi jo, táta. No tak jako promiň, ale... Ponožky. Teď fakt nevím, co je správně, mimochodem. Že? Už to dobře. Tak prostě normálně se tě ptá na klín, že jo, jako... No, jasně, no. Stejním. Teď se hezky. Díky. Hladí se někde, Pepino. Koukni na můj profil. Teď je to veřejný, Kriste. Jako, co mu na to mám napsat? Proč to děláš? Bára se tady stará o make-up a teďka přišla s tím, že jedno z těch chlapíků možná... Osobně znám. Osobně znám. Osobně znám. No, No a jestli teda je to skutečně on, za koho se vydává, jestli fotka souhlasí, kraj souhlasí, je to on, tak je to člověk, co pracuje s dětma a organizuje dětský tábory a td. Přijde do kontaktu s hodně dětma během roku a... No ale zároveň tím, že to má jenom jednu fotku, tak to může být teda ukradený. Může to být ukradený, nemusí to být on, to nevíme, ale i kdyby to byl on, tak by to mohl být problém. No to je prostě, kdyby pracoval s dětma a byl to on, tak to je asi úplný nesmysl, aby jsme si to nechali pro sebe. Tak já jdu na to. Ahoj. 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 Je to on? Je to on. Dáš si tričko? Cože? Si sundáš tričko? Asi ne. Sundej si ho. Ne, já se stydím asi trochu. Nestyd se. Nemáš proč. Toupnej si na chvilku. Proč? Je chtěl vidět, jak vypadáš. Celá. No normálně. A jak se jmenuješ? Povídej. Martin. A ty? Míša. Míša, to je hezký jméno. Co, Martin? Říká první jméno. Tak takový slizký na duch.
A co jinak děláš? Chodím do školy a tak a četuju. A co děláš ty? Jako dělám cestovku, víš, takovou malou. Jako zájezdy? No, cestovní kancelář. Mamka je teďka doma, nebo? Ne, teď je v práci. Jo, tak je dobrý. Je chtěl vidět bez toho trička. A nevadí, že je mi 12? Snad ne, nevadí to tobě? No já jsem asi nevím. No tak Ne. vidíš. Dáš si ho, Co? tričko. Ne. Ale jo, na chvilku. Ale já si chci povídat. Dnes si u toho můžeme povídat. Jo? Nestyď se. Na chvilku, jo? Mm-mm. Tak zadeček, ten, to není vidět to. Jo? Ne. Jo. Ukaž mi tričko, jaký máš. S koněm. Sundej si ho. Takový. Ne. A kde jsi ty teď? Co? Ty jsi teď doma nebo kde jsi? Teď jsem v takovém pokoji a to mám jako ložnici, ale pracovnu zároveň. Mám obývák a tam nejsem. Já ti to ukážu, očky. Tak jo. Vidíš to? Mhm. Ukaž mi pokoj, projdi se. Jo. Tady mám postel. A tohle jsem malovala sama s kamarádkou. Vidíš to? To je hezký. A tady mám takový krámy a noty a okno a klavír a strašný nepořádek. Hezký pokoj. Děkuju. Dělá to u mě, jo? Já si nemám co vyčítat. Tak já už musím končit, tak se měj. A ukážeš mi ještě to? Něco? Ne, já už musím končit, tak ahoj. Papa za to. Ti svítí ten port, víš? Aha. Ale jako nevšim si toho, ale musíme ti to No. přelepit a můžeme ještě dál pokračovat. Takže je to on teda. Je to on, no. Jako Je to vážně? on, ten popis zaměstnání souhlasí, všechno souhlasí. Na co on teda dělá? On dělá Jako tábory, nebo co dělá? tábory, školy v přírodě, lyžáky, prostě akce pro děti, no, takovýhle. Oproti tomu hovoru, co jsem měla včera, tak tohle bylo pro mě mnohem těžší, i přesto, že si jakoby přede mnou neonanoval. Ale cítila jsem, že jako je na mě takový jako... Ne, nejsem blbá, já vím, proč chtěla bych se prošla po pokoji, ale jako... Tak, pozor. Pojďme na to, Camry Row. Když se neumíš fotit, tak si sundej tričko takhle. Ne, já se hrozně stydím. Vůbec nejsem hezká, ty si mě fotíš? Jsem si tě vyfotil, no. Proč? Jsi krásná. Fotit se. Kam? Fotit se, ne? Jako obráceně se to, tak celá. Proč? No, celá. No, celá se otoč. Tak a sundej si to tričko. Ne. Si stoupni tak, aby tam nebylo vidět obličej. A proč to chceš? Chci vidět, jak jsi hezká. Já bych ti radši třeba zahrála na klavír, kdyby si chtěl. Tak mi zahraj. No tak jo. A co? Tak jenom kousík od Bacha. Od Bacha? Tak jo. Děkuju. Máš jí hezký zadek. Ne, Jo? nemám.
Tak třeba tohle umím. Jsi šikovná. Máš krásný úsměv. Jsi fakt hezká moc. Nestýď se zlatí. A těšit na tu fotku. Cože? Že se budu těšit na tu fotku. Na jakou fotku? No, ty víš, na tvojí. Tak jo, zlatí. Napíšem si, jo? Tak. Ahoj. Tak, děkuju. Výměna, prosím. Tak. Ještě. Poslední. Děkuju. Vystřídat, prosím. Já bych to udělala jako, že úsměv, ale jako křičeli to. To, jak jsme si to prvé nacvičovali. Každá z dívek má asi 4 obnažené fotografie, jsou to teda fotomontáže, nejsou to jejich těla a chcem, až teprve to podle mě rozpošleme nějakým 30-40 pánům, tak uvidíme, jestli to proti nám začnou používat. A skuteční děti to pošlou dobrovolně? Tu fotku pošlou zdánlivě dobrovolně. Pořád to jsou 12leté děti, které nemusí umět domyslet důsledky a tu velkou zranitelnost, která tím nastane. A proč tu fotku pošlou? Může to být touha potom nestratit ten kontakt, protože je tady někdo, kdo si se mnou povídá a to může být pro tu dívku vlastně hodně důležité, zejména v tom věku, kdy už mohou začínat nějaké pubescentní neschody doma s rodiči a tady je najednou někdo, kdo jim tuhletu potřebu saturuje. Mně se taky často stane, že toho hodně rychle litují, ale pak už přijde to vydírání nebo takové to znám tvojí kamarádku, řeknu to jí, všichni to budou vědět, řekneme to ve škole nebo tvojí mámě, kterou máš taky v přátelích. A některé ty děti si vůbec nedovedou představit, že by vyšly s pravdou ven a vidí tam fakt jedno řešení a to, že radši na tom světě už nebudou. Že pro ně tohle je jednodušší, než jít za těmi rodiči a vlastně jim něco říct o tom, co se stalo. Ty nebudeš mluvit? Já nevím. Aha. Mě by hrozně zajímalo to, co jsi psal o těch úchylkách. To je hrozně divný. A co jsi mi psal o těch pejscích? Fakt. Tak jo. A není to týrání zvířat? No jo, jenže ty jsi říkal, že mi dáš 500 za týden. A kolik by si mi dal třeba za to jenom, že se slíknu? Ty si ho honíš.
Jako na co? Ty vole. Hele, on fakt poslal psa? Hlavně to nepouštějte. Tak pojďme, máte někdo něco jiného? Jo, mám tady třeba 4. Půjdeme, jo, a Sabi, ty máš ještě někoho? Jo, já mám taky hodně No tak teď jsme u tebe, tak pojďme točit tebe, tak prosím tě. Ty krása. Tak. Ale ona to má 900 žádostí na Facebooku, chápeš to? Tak mu volej. Tak můžu? Jo. Tak můžeme kamery? Zkusme ještě vytočit ještě jednou. Já ho vytočím. Ahoj. Ježiši, udělá. Co děláš? Teď jsem přišla ze školy. Co novýho? Asi nic. A u tebe? Nic. Co by si chtěla, ty peníze? Záleží na tobě, já tě to nenutím. A jak by to bylo s těma penězma? No dáme do obálky, ty mi dáš adresu, já to pošlu. Pak to převezmeš. To je jednoduché. A za co? No, že se ukážeš na webce a budeš dělat, co řeknu. A co bych musela dělat? Tak asi se ukázat mě prsa pořádně, pak se tam dole stříknout, no a pak uvidíme. A kolik bys mi dal těch peněz? Tak podle toho, co budeš všechno dělat, to záleží na tobě. A to je tak jako kolik? A když budeš dělat to, co chci, nebo to, co bych chtěl, tak 2000. A ukážeš mi ty peníze na kameru? Tak chvilinku vydrž, já zkusím pro peněženku podívat se, kolik mám u sebe, ano? A tobě to za to stojí? Dát peníze takhle? Tak si hezká holka, líbí se mi. Proč se radši nepodíváš na porno? Mě to porno nebaví moc. Já radši takhle naživo. A ty bys mi fakt poslal ty peníze? Jo. Spíš nevím jak. Proč to nebylo? Každý týden? Jo. Ale ty jsi říkal, že ty holky, který spí s klukama za peníze, takže jsou přece jako kurvy a to je přece strašně sprostý. Není. A ty jsi psal, že by se mi posílal 500 korun týdně? Jo. A za co přesně? To se domluvíme. No, a domluvíme Jo. se? Domluvíme. Jo, já jdu jenom přes ještě 2 kola, ale Tak čau. zatím čoky. Ahoj. Ahoj. No snad se nestydíš. A tobě je kolik? 43. A tobě fakt nevadí, že mi je 12? Ne. Já jsem měl 35 a chodil jsem s 13 letou holku a nikdo nám nic nemohl. Fakt? No. A to jste spolu i to? No, ano, i to, no. Všechno? No, všechno. Pak utekla z domu a přišla bydlet ke mně. Měsíc byla u mě schovaná, všude ji hledali. Pak jí mamka napsala, že holci se s tím smířili, že nebudou by v tom bránit. No a jaký to je takhle chodit s někým mladým? Normální. V dnešní době 13leté jsou vyspělé tak většina, jak kdyby jim bylo třeba už 25. A proč už spolu nejste s tou holkou? Začala šíleně hubnout, tak jsme šli k doktorovi a měla rakovinu a pak ještě rok a umřela.
No ale povídej mi něco o tobě, já nechci řešit minulost, já se tu teď zajímat o tebe. Nejkrásnější je to pro holku tak, jo, třeba nějaký takový romantický den, víš, a tak nějak to, víš, chlap umí a rozvášní si tě, tak ani nebudeš vědět a pana nejsi. A kdyby jsem věděl, že se potkáme, tak to ani ze Plzně nestěhuju. A kde bydlíš teď? Zatím daleko. Až v Anglii. Juk. Co, nelíbila by se ti Anglie? Moc. Líbila? Mm. Jo. Pojedeš za mnou? No, když si budeme důvěřovat, poznáme se a já ti klidně i tady vybavím školu, aby jsme byli spolu. Ne? No a co ráda děláš tak? Promiň, mamka jde. Jdu do Anglie studovat. Já bych chtěl, abys mi poslala jako oblečenou fotku svojí, víš, ale jako nějakou pěknou. Jak jsi mi poslala třeba tu s tím polštářkem, tak takovou, abys mi poslala i s obličejem, víš? Myslel jako, víš, je takovýhle jako takovou hezkou momentku, třeba až budeš v postýlce, víš? Nebo tak, víš? Nebo prostě, jo? Jakože prostě obličej a jenom, nebo... Je takovou normální, víš, že prostě si třeba pod dekou, víš, takovou prostě. Já teď nemám žádný prsa. A to si neříkej, máš hezky. No tak na chvilku, jo, mi to teď A co na chvilku? Já chci vidět ty prsa. Ne, fakt teď ne, prosím. Zlatičko. Nebreč. Přestaň brečet. Já teď nechci. Dobře, nic se neřek. A nebreč. Když budeš bule, tak budu koukat na druhou stranu. A proč jsi smutná, jsi krásná. Nebuď smutná. Ale už mě vidíš? Jo. Vidíš se? Já si vidím. Dáš si takhle první díl, pyžama. Cože co? Ty si ho. Ne, to vůbec. A uděláš mi fotku? Já jsem to ještě nikdy neskoušela. Jsi dokoukaný. Dáš si hodný díl a uděláš normální selfie. To je tvůj pokoj? Jo. Ukážeš mi ho? No, tady mám postel, skříň a mám malýho králíčka. Takhle. Hezký. No, Chceš mi nějakou odvážnou fotku? fotku. Já nevím. No. Třeba prsa, jo? Já nevím. Jo? Já ti taky něco pošlu. No? Jo, hele, taky. Ty jsi moc hezká. Ty vole, to je těžký jako krám.
Ahoj. Aspoň prosím tě, ukáž mi prsa. Cože? Prsa? Ne. Bude mi to bolet, prosím tě, nech mi si ho uvolnit. Ty si ho dělat. Pojď. Tebe to Pak bude bolet? pokeceme, no. Jak to, že ti to bude bolet? Semeno se vrací do těla a pak to bolí. Tak ukáž jenom prsa a už striknu. Ty nejsi z Česka? Jsem na půl. A to fakt bolí? Hodně moc. Každý chlap takhle to má. To jsem nevěděla, že kluci takhle trpějí. Ty nemáš péro, tak nevíš, jak to je, že jo? Ale jsi moc hezká, já tě chci, asi bude nějaký ten vztah, jsi moc hezká. Tak prosím tě, ukáž mi prsen, ať si udělám. Pomoc mi. Já ti nechci ublížit. Ale ublížíš mi, když mi neukážeš prsa, tak ublížíš a ještě k tomu bude mi hodně bolet a asi zítra půjdu do nemocnice. Kvůli mě? No asi jo, no. A co by ti v té nemocnici dělali? To nevím. A potřebuješ třeba... Prosím tě, já chci už se udělat, nechci už kecat. Nech mi ten pokec na potom. Budeš se na mě zlobit, když to neudělám? Budu. Ty vole, to si děláš srandu. Ale tak nás Ale už vydírá. Vydírá. Jo, můžeme mu volat? Můžeme... Ty tu fotku někam dáš? Jo. Protože já jsem ti tu fotku nechtěla poslat. A ty jsi mi napsal, že přece to nikomu nikdy neukážeš, že nejsi idiot. A teď mi prostě napíšeš, že ta fotka půjde na internet? Jako proč? Sežda. A proč? Protože rádo ubližuješ, víš? To. Ubližuješ. To není vůbec žádná pravda. Slíbila si dneska, že mi ukážeš prsa. Já jsem ti neslíbila, že ti ukážu prsa. Já jsem ti řekla, že si vyměníme fotky. Mamka mě zabije, chápeš to? Zvedni tričku, zvedni. Jo? No nic, ukáž mi prsa. Neukážu ti prsa. Ale jo. Já tu fotku vymažu. No, já už ji mám archivu. Tak mi ukáž, jo? Ahoj. Čau, čau. Kolik ti je? Zkusit typnout. Tak kolem 30. 26. A mě? 12, 13. 12. Jo? 12. Studuješ? To už mám dostudováno, ale pracuji v Brně, víš? Co jsi studoval? Techniku. A běžku. A báš se takhle často s někým? Jenom s klukama, který si se mnou chtějí povídat. Jenom chtějí kecat, jo? No, některý by chtěli asi i něco jiného. Co třeba? Já o tom nechci mluvit. Myslíš si, že je to stejný se milovat takhle a potom se milovat ve skutečnosti?
To je jináčí. A v čem je rozdíl? No, tak necítíš toho druhého člověka, ale na druhou stranu. Máš představu. Ale ty už jsi miloval doopravdy, ne? Mhm. A tak to třeba se zkus trošku právě. Malečko. Prosím. Já se sama stydím i před sebou. No, ale kdyby si se ukázala, tak mě by to pomohlo. A co myslíš, že by pomohlo mně? Tak já bych ti řekl, jak jezdí, co dělat s prstama, tak. Co tě vzrušuje? Mhm. I když je mi 12? Jak jsem říkal, mě to nevadí. Jo. Ty vole. Ahoj. Ahoj. Když jsi říkal, že koukáš na to porno, No, tak jako na jaký stránky třeba? dáš třeba x.com. A vlastně ty koukáš na tak mladý holky, jako jsem já? A ne, tak to je jako výjimečně, třeba někdy. A to někde je? Mám jako jedny stránky, kde občas je takový video. To samozřejmě nestavuju, to se nesmí, tak, ale jsou jedny stránky, kde občas nějaký je. Ať se ho zeptá, co musí mít holka, aby byla žena. Já ti můžu třeba poslat, co tam je za videjko jedno, jo? A jako to není sex, to je jenom jako videjko, co tam je, jo? Aby se ti neděsilo, že ti posílám hned sex, jo? Tak já ti pošlu jedno videjko mladý, aby si viděla, co tam třeba je, jo? A co musí mít holka, aby byla žena? No nevím, to... Jako, co musí mít. To je asi spíš daný chováním než tím, co má. Myslíš si, že se chovám jako žena? Chováš se mile. Tak já ti to teda asi pošlu, já nevím. No, mi to na Skype, ať taky pošlu, jo? Tak jo. Tak lásko. Pavá lásko. Pavá lásko. Co řekla, že? Čem lásko? Pardon, cože? Co jsi mu... To je fakt dítě. Ale můžete prosím vás pustit to video? Ježiši, ty může být tak 10. No, nemá žádný prso. To je nějaký vibrátor, ne? Ta holčička. To je jako hodně malá holčička. Můžete to prosím vás vypnout? Já se snažím. Jak to tady sleduji a dívám se teda, s kým komunikujete, tak musím říct, že to je skutečně gejzír a veletrh všech myslitelných trestných činů, přečinů a zločinů, které vůbec lze si vymyslet ve vztahu k dětem. Já jsem jenom počítal na prstech a jich minimálně 8. Všichni ty jako predátoři, se kterými teda bohužel vy musíte komunikovat, tak musím říct, že by si asi zasloužil nějaké vězení. Tam jsou skutečně tak závažné trestné činy, jako může být i znásilnění v případě toho vydírání, s kterým se také setkali. Samozřejmě vydírání, ohrožování výchovy dětí, sváděním k nemravnému životu, pohlavní zneužívání nějakým jiným způsobem než souloží, což jsou všechny ty ohavnosti, sebeukájení a tak dále, ostatní všechny metody, které jste mohli vidět a ještě hromadu jiných. Jo. Takže musím říct, že pro mě, když jsem to viděl, je to ta nejhlubší orba, asi s jakou jsem se kdy setkal. Jako je vůbec nějaká reálná možnost, že se s tím dá něco dělat, když vidíme, jaký množství těch lidí na tom internetu je? Tady to už je vlastně, dalo by se říct, bezmála ten následek. Ale tam je velice důležitá ta prevence, k tomu zabránit. A musím se sám přiznat, že mě udivuje, že vlastně všichni poskytovatelé těchto služeb žádným způsobem nefiltruje tu komunikaci, žádným způsobem ji nekontroluje. Oni skutečně by to měli administrovat. A jestliže teda zjistí, že toto se děje na jejich stránkách, tak samozřejmě oni sami byste měli něco dělat. Ale to by jim srazilo návštěvnost, přestalo by jim tam chodit lidi a přestala by tam pro ně být ta zajímavá synergie, kdy samozřejmě oni bohatnou na reklamě. To je bohužel teda to nejhorší, co je. Takže oni jako vytvářejí prostředí v rámci svého komerčního zájmu, aby tady k tomu docházelo. Tak volám.
Terezo, uklidni Ježiš, se. tak promiň, no já se snažím. To je jiný, ne? To nevadí. Ahoj, No čau. slyšíš mě? Jo. A vidíš mě? Jo. Ale já tebe ne. Aha, počkej. No čau. Dobrý den. Jak se máš? Je víkend, tak je to dobrý. Jen? Volno. A kolik vám je? Kolik myslíš? Tak 70. No to ne. To ještě ne, to je zaplať pánbůh, že ne. Mně je 12. To nevadí? No jo, tak to je pohoda. A vám je teda 60? Pade. Mému dědečkovi je taky pade. Jo? A vy máte vnoučátka? No. Mám. A jak jsou starý? 20 a 22. A máte taky babičku? Taky. A vy už ji nemáte rád? Mám. Proč? No, že mi voláte, víte? No, tak jako co? Tak popovídáme, ne? To je pravda. No co ty? Už máš nějakýho nápadníka? Já jich mám. Jo? No, vidíš. Takže ti smutno není. Hlavně na internetu. No jo, no, dneska to jde, no. S klukama si hraješ taky, nebo ne? Tak nemáš tam nějakýho, s kterým se třeba mazlíš nebo něco? A co to tam děláte? Nic, tady jsem leštil něco, víš? Jsem leštil něco, no. Hele, ten kluk, jak mi poslal to porno s tím psem, s tou holkou, No, tak mi teď vyhrožuje, že dá moje fotky na net. koukáme na to. Že když neumím odepisovat, tak že je pověsí na net a že máma nebude nadšená. Pojďme mu zavolat. Jo, musíme tohle, počkej, Hele, moment, já tady něco mám. Pozor, co to je? No, on to asi fakt někam dal, ty fotky. Tak to ukáž. No. No tak to je v hajzlu. Máme nový profil. Fotografie čeká na schválení. Co tam ukáž? Co? Má tam Musíš tam mít s hlavou. Tohle musí být neuvěřitelný, když ta prostě holka uvidí, že on to opravdu někam pověsil. No to ano. Na lidé.cz mám všude svý nahatý fotky. Takže co, budeš se chovat tak, jak máš? Bude to tam tak dlouho, dokud nebudeš taková, jaká máš být, jasný? Tak co? Asi to tam mám teda nechat. No, jak chceš, měla si na výběr, měj se. Tak to dám ještě někam, když ani ahoj říct neumíš. Věř i, že tím, že nepíšeš, si to děláš horší. Co ti na to řeknou rodiče? Hej, ty vole, hej, ale jako já bych asi skočila z mostu, kdyby mi bylo 12. Ale dá se to nahlásit? Můžeš to tam zakliknout? Ne, nejde mi to nahlásit, nevím jak. Musí to jít nahlásit. Tak mi to pomožte najít, já to fakt nevidím. Ahoj. Ahoj. Ty máš webku? Mám, pokud se mi podaří spustit, vydrž. A kolik ti vlastně je? No, tak si tipni. Kolem 30? Tak 20. 20. Mně je 20, no. Studuješ? Vysokou, dá se říct, no.
Díky bohu za to, pracovat bych ještě nešel. A kde studuješ? Já jsem na zdravotnické škole. Mhm. No, to jsem si vybral, to tam úžasný a neskutečně těžký. A ty máš holku? No, mám. Co dělá teď tvoje holka? Že není s tebou, víš? Já bydlím ještě u rodičů, ona taky, ale A proč vlastně si voláš se mnou? já se rád bavím s kýmkoliv, když je rozumnej a ty mi zatím nějak blbá nepřijdeš, takže jako docela v pohodě. Tak dík. A víš, že mě tady chtěl dát jeden kluk mi chtěl dát peníze za to, abych se slíkla. To není dobrý nápad. Proč? Úplně jednoduše, ty bys to udělala. A asi by nebyl hezký pohled, kdyby ty fotky byly někde po Plzni, že ne? To by nebyl nádherný pohled. No, já mám hezký tělo, si myslím. To ti věřím, jsem rád, že se sama sobě líbíš, to je základ úspěchu, ale de facto je to tvoje soukromí, takže by to měl být člověk, který by měl být tvýmu srdci nejbližší, a ne nějaký cizák. To může být všechno úplně fuk. Já nevím, co bych dělala, kdyby se mi to stalo. Já ti to povím, ty bys i brečela, tvoje mamka by byla naštvaná, tvůj teďka taky. A pak by se musel zjistit, kdo to udělal. Co to bylo za vola. Hele, nejsi jediná, na koho to kluci zkoušeli. I já jsem se líbil pár klukům. To jsem umíral smíchy. Oni si tam i to, víš, šáhali mezi nohy. Já bych jim to udělal klidně taky, ale musel bych mít v ruce motorovou pilu, na noze Kanadu nebo něco na ten způsob, by už měli správný důvod, by už to nikdy neudělali, protože to se nedělá. To je třeba, já jsem si takhle udělal srandu z holky, která mi opravdu napsala, že mi ukáže všechno. Tak já jenom, jo, vážně, tak mi prosím ukaž mozek, to je, že si rozřízneš takhle lepku a jednoduše ho vyndáš. A hnedka mě zablokovala, čus. Já to přeháním do extrému, když mi ukáže cokoliv, tak proč nevyndat mozek, protože evidentně tam žádný nebyl, tak by mě to zajímalo, ne? No a ona ti nějaký fotky poslala? No, já bych o to ani nestál, abych to hnedka mazal. Co mě je po ní. A tebe to nevzrušuje? Ne? Ne, nevzrušuje. Když už jako by mi měl co zrušovat, tak buď to mám přítelkyně, dobře, anebo existují miliardy pornostránek, kde si můžu najít od A po Z, to se mi bude líbit, a nepotřebuju k tomu nějakou holku, kterou ani neznám. A víš, že se mi asi líbíš? Snažím se vypadat dobře, i když teďko jsem vylezl z vany a jako je to docela dobrý pocit. Celý den na nohách. Co? A prakticky ty mě neznáš vůbec. Jestli řekneš, že jo, tak se na něco zeptám a věř tomu, že to nebudeš vědět. Tak se zeptej. Jakou máš barvu očí? Já vidím černou. Mám hnědou. Jo, hnědou. Tak schválně, ty budeš stydlivá, upřímná, ráda se snažíš, moc toho nenamluvíš. Co s tobou? Co je, prosím tě? Nic. To mi řekni, že ti jenom potějí oči, ne? Nebo se nuděj. Můžu ti zavolat za chvilku? Jo, v pohodě. Co je s tebou, prosím tě? Tak zatím. Pa. Čukapes. Ty vole. Mě to hrozně dojalo. Pardon.
To je za kluka. Ten je dobrý. Ten je boží. Nějaký hodnej. Po těch 10 dnech už prostě mě to dojímá, když tam narazím na někoho slušnýho. Jo, no. No tak mě by vlastně dost zajímalo, jak tyhle ty chlapy, který nás jako kontaktovali, tak jak budou na to reagovat, jestli jako my zmizíme z toho světa teď. A mě by zajímalo, jestli prostě v nich zbyde nějaký pocit nebo nějaký, jestli zanecháme nějaký odkaz, víš? Jestli třeba si řekli po tom hovoru, když ho ukončili, tyjo, to jsem možná neměl, prostě teď týho C12 a teď najednou jako tam nebudem a je fakt možný, že některým těm klukům budem chybět, ale prostě bych hrozně chtěla, aby v nich zůstal nějaký pocit prostě a toho se bojím, že právě vůbec nezůstává. Budu strašně rád, když tě někdy uvidím osobně. A budu na tebe milý a hodný. Neboj, Miško. A kdybychom se viděli osobně? Ty, já bych mohl tak, v lednu bych mohl přijet na víkend za tebou. Zařídili bych chatu a byli bychom spolu. Koupili bych ti nějaké pěkné spodní prádelko. Prostě co by si chtěla, asi by si chtěla. Až budeš v Praze, tak se sejdeme. A můžeš ke mně hrát na klavír a všechno. Seznámit se s kočkou. Tak to bychom se mohli někdy vidět třeba. To bys chtěl? Jo. Fakt? Líbilo by se ti to? Já nevím, a co bychom dělali? Tak si myslím, že bych tě vzal do cukrárny třeba, na kakao. No a k tomu třeba nějaký dortík. Jestli teda jíš dortíky. Miluju dortíky. Tohle bezdrátový sluchátko, zadej se ho do ucha. Halo, Sabinko, slyšíme se? Jo, já tě slyším, Báro. Ale kdyby ti to bylo nepříjemné, tak řekni, jo? Ať ti se ti neudělá špatně. Asi v pohodě, jo? Vlastně bys ho měla vyspovídat, jo? A to, co nám připadá důležitý v té konverzaci, by mělo padnout teďka znova naživo. Šimone, prosím tě, jede zvuk? Jede. Kamera jede. Jedem už. Je tady. Ahoj. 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 Tak já jsem Ivan. Já jsem Satka. Já jsem Markéta. Ahoj. Tak to máš překvapení. To je taková cesta, ty bude. Jo. Ahoj. Jsem na to tady neznám. Ahoj. Já jsem Týnka. Ahoj. Ahoj. Tak vysvětlíš mi to? Je nebezpečné o tom mluvit, víš? Ale nebo nás mu slyšet. No, líbí. O kolik jsi starší? Půl století. 50. 50. Půl století. Já nemám ženy, nemám děti. Já můžu dělat, co chci. Ale já jsem myslela, že jediný, co by, víš, jako co by to možná vadilo, je, že mi ještě nebylo 15, nebo myslíš, že to taky nevadí? Nevadí. Proč? Já bych si chtěla zeptat, jestli ti ale fakt nevadí, že je mi jenom 12, nevadí?
To už se z mě ptala. Já vím, ale já z toho mám pořád takový blbý pocit, Jakože co? že se ti třeba nemůžu líbit a tak. Kdyby ses mi nemohla líbit, tak tady spolu nesedíme. To máš tak. Ty si musíš rozmyslet, co chceš. Jo, já ti říkám narovně, já tě do ničeho nechci tlačit. Ničemu tě přemlouvat. Pokud něco budeš chtít, uvidíme se častěji, zvykneš si na mě. A někam si můžeme zajít, ale jako někam si zajít můžeme klidně i na výhlídkou, víš, na Žižkov se podívat jenom tak. Jo, nebo někde na čokoládku. Co jsi mi přines? Ty jsi říkal, že jsi mi něco přines, nebo vlastně Čokoládu. psal. Čokoládu. Hodně čokolád. Je. A jakou třeba? Jahodovou, jogurtovou, s oříškama, bílou. Co je? Nic. Nervózní. Jako prase. To, jak jsi mi poslal tu holku s tím psem, to bylo taky docela odporný. Hodně odporný. Na to se fakt koukáš? Co je na tom dobrýho? To je jiný? Jiný. Není to staré, ty? Jsem myslela, že milování má být jako z lásky. Což ještě mladá. Dneska je doba zlá. To poznáš, až budeš starší. Jo. No a co holky? Nic, já jenom s tebou si zatím píšu, hledám a mám nějakou smůlu, abych řekl, protože jsem nějaký smolas. Zatím nemůžu najít. Tu pravou. Vysvětlíš mi to teda. Tak co pak budeme dělat? Tak tam dojedeme, ubytujeme se. Já se půjdu sprchovat. A dál? Tu půjdeš třeba za mnou. Můžeš si šáhnout. Zkusíš si hrát s ním, jo? Já ti ukážu, jak si hrát se sebou. Ukážu ti, kolik toho je. Kolik čeho? Toho, když to. Víš? Co to? Když si to udělal. Aha. No, a já přijdu do čníku, lehnu si na břicho, no a ty vmeš olejček, trošku kapneš, vyleješ, já řeknu, a to je studený. No a potom prostě mi to začneš roztírat, jakoby na zádech ruce, nohy, na zádech, to je jedno, to je prostě, co budeš chtít. Jestli si třeba například, jestli si nikdy neměla orgasmus, Ne. tak to zajistíme, abys měla. Nebo já nevím, co to úplně je. Na tvůj klitoris, když šahnu, masíroval bych to. Mě by zajímalo, co je to ten klitoris. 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 Taková malá bulka Bulka. nad vagínou. Na dva co? Nad vagínou. Nad chodničkou. Já myslela, že bulka je nějaká nemoc. Ne. Náš pes měl bulku a umřel na ní. Jo? Tak to záleží asi, jaká to je bulka. Já nemám žádnou bulku. Ne, já myslím, že Určitě ne. pak můžeme prověřit.
tohle máš. Až to je větší obraz něco malého. Něco malého, co máš. Tohle mám? Ano, To ne, to je ošklivý. máš něco podobného, máš takový malinký, jako mezi, tam určitě máš. Já jsem se to chtěla zeptat, jestli byste mi toto jako vysvětlili. A co myslíš? No, jako jak? Jako tu trojku, já tomu moc nerozumím. To vysvětluji ty? Já ti nebo Cože bude dělat? Prostě ty by si jako lízala mě, tady to, a potom by se šukala s ním. Takhle si myslím, víš? Že je prostě takhle a potom je takhle nemá. Nevadí, že mi je 12 teda. Nevadí. No, jako já totiž, já jsem ještě pana, já jsem s někým jako nespala, nebo takové. Jo, to se nic neděje. Nevadí. Já To ještě jak dostala jsi to už? Já jako jenom párkrát, ano málo. Jakože není to tak pravidelný. No to budeš mít až potom, od těch 14, 15, no. A jsem to taky měla pravidelně 15, ale teďka už pravidelně to nemám. Hlavně nechci, aby si ty nahý fotky ukázal moje mámě. Takže to mám dát naučit teda. Ještě mi je dej, počkej. Já ti je dávám kvůli tomu, aby si prostě už nikam nikdy ty moje nahý fotky neposlal. Nepřed. Ale já nevím, jak ti mám věřit, že už to nikdy neuděláš. Ty mi pořád říkáš, že to někam dáš a že to pošleš mamce a že mě necháš ošukat bezdomovcema a... Ještě víc nahlas to řekni, aby to někdo náhodou neslyšel. A myslíš, že bych tě mohl poprosit, abych mohl mít svědomí čistý, že bys vymazala jakoby tam ty zprávy, co jsme si tam psali? Jo, určitě. Tak třeba myslíš to s tou šlehačkou, nebo co jsi myslel? Tak je od spoda. Tady třeba, aby si mi to udělal dobře pusou, aby si mi to krásně vykouřela a odsucala. Nečti to tady. Takže to, že bys do mě chtěl stříkat, mám taky smazat, jo? Tak jak se to dělá? Takhle odstranit. Vadilo by ti, když by si otěhotněla taky? A nevadí, že ho mám velkýho a tlustýho? To už máš, no. Počkej, co to je? To je to. On by si to, kdyby si to přečili, například tvoje... Že se nemusím stydět. Proč to nesmažem rovnou všechno? Proč jenom některý? To bude nejjednodušší, tak to smažem všechno. Všechno a můžeme si třeba pak odznova. Tak jo. Hello, Moto. Já budu počítat, nejsem tady. Tati. Ahoj. Tati, počkej, nemusíš sem chodit. Hele, nepřipadá v úvahu, počkej tam na mě, jo, nikam nechoď. A ty jsi někde tady, nebo co? Hello, Moto. Tady zaplatit asi rovnou, ne? Asi radši jo. Čau. Já myslím. Fakt, to je škoda. Já jsem zvědavý. Jako uvědom si, že 3 měsíce si po mně chtěl, abych ti psala nechutný příspěvky. Potichu je? Je úplně uprdele, jestli to někdo uslyší. To je tvůj problém. Ale mě ne. To je tvůj problém. V klidu. Ne. Jo, budeme to... Přijde ti v pohodě posílat 12letý holce fotky, jak šuká se psem někdo? Přijde ti v pohodě psát prostě o sobě, že jsi pedofilní prase? Přijde ti v pohodě prostě psát, že mě chceš análně znásilnit, že mě chceš ošukat někde v autě? Přijde ti to v pohodě? Máš ze sebe dobrý pocit? Ne. Přijdeš si v životě nějak jako v pohodě? Ne. Tak proč to děláš? Ne. Díky. Tohle už se prostě nezmění.
Já se ti za to omlouvám. Buď to přijmí, nebo ne. Já nemůžu přijmout tvoji omluvu, když jsi totální prase. Když jsi zveřejnil fotky 12letý holky na internet, když jsi ji vydíral, když jsi na ní byl odpornej. Tak jo. Dobrý večer. Vy jste pan Martin? Ne. Podle nás já jsem Vít Klusák. To je Bára Chalupová, dobrý den. A my jsme autoři dokumentárního filmu o zneužívání dětí na internetu. No, a proč jdete za mnou? Chtěli bychom s vámi mluvit, protože vy jste si s našima herečkama dopisoval. Vy jste jim posílal fotografie. Ale a nechcete, že jo, tak protože jaký zákon jsem porušil? Nesmíte nezletilým posílat pornografický odkazy. Neposlal jsem nikomu odkaz na porno. No, já vám ho klidně pošlu zpátky. Nemůžete se obnažovat a nemůžete 12letý dívce psát, jakým způsobem má masturbovat. Chápete to? A do toho jste vedl dětský tábory. Víte co, vy prostě normálně plošně oslovujete holky. Já jsem se nikdy s nikým nesešel. Nikdy jsem žádný dítě netěžil. Obnažujete se přes Skype. Jak víte, že to jsem já? Máme to natočený, všechno to máme, jste to vy. Obličej, známe váš penis. Známe vaše zelený zdi. No známe vás. No a pojďte nám jenom říct, proč to děláte, A co proč děláme? Proč prostě posíláte 12letým holkám svůj penis? Stejně musím mít druhou stranu. Tak pojďte se mnou, jestli chcete. Budeme se tady honit, když jste ochotnej to rozebrat. Ale co chcete vědět? Pojďte sem a dejte mi novou otázku. Tak co to chcete vědět? No, víte co, pracujete s dětma. Připadá vám v pohodě prostě oslovovat mladý holky a posílat jim to, co jim posíláte? Ale no a co, já jim můžu poslat, co chci. Dokud jí nepošlu odkaz na porno, co jsem nikomu nepošlu. Co jste poslal? Proboha, my jsme se na to koukali se celým štábem. Odkaz na porno? Ano, na dětský porno. Napsal jste dětské porno. Tady jsou takhle mladé holky jako ty a poslal jste Já jsem nic tak hnusného nikdy neviděla. No, tak možná, že jeden jsem poslal, nevím. To je možná omyl. Ale to je jedno. Nejde o to. Tady jde o jednu věc. K čemu tohle to děláte? Jaký má tohle význam? No, víte, kolik chlapů je oslovilo za týden tak pokusu? No právě. No, víte jo. A se tomu divíte? v pohodě? Proč to děláte? Řekněte mi, z jakého důvodu proč děláte? Proč neděláte něco, co má smysl? Pane Martine, nezlobte se, ale já jsem žila 3 měsíce v kůži těch holek a do dneška z toho mám noční můry. Dobrý, myslíte si, že mi na tom záleží? Že mi záleží na tom, co si o mě vy myslíte? Nebo někdo kdokoliv tady okolo? Mně to přece úplně jedno. Já vás neznám, vy mě neznáte. Mně je úplně jedno, co vy si myslíte. Já jsem si, že kdybyste měl 12letou dceru, tak budete mluvit jinak. Tak si dojděte tam do krásného Března. Tam si můžete 12 koupit. Proč já nejdu tam a nekoupím si? Jakože... Vám to nepřijde, že se to tady děje? Když se to tady děje normálně. Tady jsou mnohem horší problémy, které nikdo neřeší, že jo? Tady dávají seriál o Mostu, kde se řekne, jak jsou cigáni skvělí. Každý ví, že cigáni nejsou skvělí, že žijou jenom spod. Proč tohle to neřešíte? To je přece mnohem větší problém, který se dotýká nás všech. My jsme si vybrali zneužívání dětí na internetu. Dobrý, je to pro mě uvolnění, to zábava. Já to nedělám z jiného důvodu, než ze zábavy. Vyhledáváte takhle mladý holky? Nevyhledávám jí mladý. Můžu vám ukázat svoje, ty, že si píšu se 30, ze všema. Tak řekněte mi, kolik jim je let. Teď? Tak 15. Jakože 15. Já nevím, třeba. A co když je jim 14? No, a teď si s nima jenom píšu, já jsem nic neudělal. Jakou máte zábavu? Chodíte nějaký sport? Já mám 4 děti, takže se starám o ty 4 děti a byl bych nerad. A pro mě zábava... si moje 9letá dcera začala časem psát s někým, jako jste vy. A je přece váš problém, že vaše dcera je tak vychovaná, že si vleze na internet a píše si s někým takovýmhle. A proč jste po nás chtěl fotky? Chtěl jste po nás fotky, chtěl jste, rozkazoval abyste se slíkali na kameře. Přece, kdyby si byla slušně vychovaná holka, tak bys to nikdy neudělala. Jestliže ty děti nemáte dobře vychovaný a ty děti jsou schopní to udělat, tak je to vaše chyba, ne moje. Takže vy je trestáte za špatnou výchovu, chápu to dobře. Já je netrestám. Vy přece to je jejich výchova, ne moje. Přece já jsem je nevychoval. Jestliže to dítě je vychovaný doma tak, že doma nic neřekne a první, co udělá, že se na 3 hodiny zavře do kumbálu a píše si s nějakým chlapem, je to jeho problém, ne můj. Já přece nemůžu za to, že to dítě není naučený říct všechno svým rodičům. Ale vy se staráte ale o děti v létě.
Já vás vždycky vidím vyfocenýho, Dobrý, starám se o děti. jako vysokýho, vedoucího Já jsem se nikdy žádných dětí nedotknul. Každý to ví, každý, kdo se mnou jezdí do Ale můžete se dotknout jako duše, když prostě dítěti píšete, že ho zbožňujete, píšete lásinko, miláčku, víte, jak to zamává s 12letou holkou? A nemyslíte si, že tato hra... Vy umíte s těma dětma jakoby si psát? Vy jste charismatický, jo? Ale nepřijde vám třeba že ta hra je právě pro mě taková obrana všeho? Nepřijde vám, že ty proti všemu 12letý obrana. holky Proti můžou všemu, tady stýlet? co tady se děje? Vždyť se na to podívejte, jak to tady Že vy vypadá. si bráníte tím, že si píšete s 12letýma holkama? Proč neděláte nějakou práci? Proč se staráte o takovýhle věci? Abyste přestal ubližovat dětem.